Dobrý večer. Zdravím. Dobrý večer. Kde je? Kdo? Já myslím, že jdu pozdě. Kde je Marta? Marto! Maruško, máš chlapa? Nemám. Máš chlapa? Nemám. Nemám. Máš chlapa? Mám. Teda co blknu? Ty jsi říkal, že máš toho ženatýho. No to jo, ale on říkal, že se rozvede. To říkal? No. No když to říkal, tak to bude pravda. Na Instač, na Facebook, označit mě, já s tím nemám žádný problém, jo? V jejím věku výřivka, jako... Hej, kolik mi je let? A ty to nevíš? No právě asi, že to vím, ne? Jo. To pravý, prostě máš mnohem níž. Já teda ten problém nemám. No ty je máš gumový. Mužem i s mužem. To je nejlepší!